pojď si se mnou udělat zdravou a vyváženou snídani, která je bohatá na bílkoviny. Budeš potřebovat borůvky, ovesné vločky, bílý jogurt, protein, chia semínka, nějaké koření a kešu máslo. No a proč je důležité jíst ráno bílkoviny? Protože tělo je tráví pomalejší než sacharidy a udrží tě dlouho sytou. A taky mívám často chutě na sladký. Bílkoviny pomáhají snižovat hormon hladu, což je ghrelin, což ovlivňuje, že nemáš chutě na sladké přes den a na nezdravá jídla. Vrhneme se na přípravu. Já používám nějakých 60 gramů vloček, protože potřebuji hodně energie, jelikož hodně cvičím. Vločky zalívám vodou i mlékem a udělám je na plotně. Bílý jogurt smíchám s vanilkovým proteinem a potom to chutná jako rybiňáček. Uvařené vločky přidám do misky a přidám na ně tuhletu jogurtovou polevu. Dozdobím to rozehřátými borůvkami, chia semínky a kešu máslem. Další výhodou jezení bílkovin po ránu je, že to udržuje správnou hladinu cukru v těle. Ty bílkoviny naše tělo tráví pomaleji, čili ten proces toho trávení je delší a díky tomu spálíme i o trochu více kalorií. Určitě zkuste tuhletu ovesnou kaši, je výborná. Chutná jako krupicová kaše lomeno vanilkový rybiňáček. Malá vsuvka, já si fakt nedělám srandu. To je výborný.